Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska tady s mojí kolegyní Terkou. Dobrý večer. Jsme vařili jablka smažená v těstíčku. Tady takhle, prosím, podívejte se, krásně to vypadá. A tak vám popíšu krásně recept, že? Takže, vezmeme přibližně 3 jablka, které nakrájíme na plátky. Klasika. OK. A vytvoříme si těsto. 120 gramů hladké mouky. Přiměřeně. Špetka soli. Taky přiměřeně. 50 gramů cukru. 2 žloutky. 2 žloutky, jo. Jenom samotný žloutky. Jo. A přesně 1 8 litrů mléka, takže to znamená 125 ml mléka. To taky odhadnete. Pohodě, než jsi tam dali asi 2 deci, viď? Nevadí. Ne, ale bylo to fajn. Pohodě. Takže, mouku, cukr, sůl, žloutky, všechno smícháte dohromady. Přidáte mlíko, jo, všechno to smícháte dohromady. Jo. Co se mě víš? Chceš naplácat. No. A z bílku, nesmí tam být ani trošičku žloutku. Z bílku ušláte pěnu, no sníh, jo? Ušláte ten sníh a ten opatrně potom do toho těsta takhle vmícháte, aby vám to nespadlo, jo? V pohodě. Vezmete ty jabka a takhle je do toho obalíte, jo? A pak to vykydnete do pánvičky úplně s rozpáleným olejem. 180 stupňů přiměřeně. No, takže naplno. Jo, myslím tady naplno, nebo na osmičku. Na devítku. Tak myslím tady na devítku, takže to znamená naplno. A to už nikoho nezajímá. No, a tak to tam smažíte do zlatova, samozřejmě. A pak jsou dvě varianty. Buď se připravíte normálně cukr se skořicí, jo, klasika. A takhle to v tom vymácháte. A samozřejmě, že předtím musíte nejdřív nechat odsát na velké hromadě takových těch papírových osušek. Musíte odsát ten tuk, protože jinak to je pěkný tykel. Jo. Takže potom to tady otať, přidáte buď do toho cukru s tou skořicí, anebo i samotný. Já tam radši s tím cukrem a skořicí, ale radši sám. Jo. Já jsem prostě na to sladký, že jo. Taková ta buzracká štětka, tak. No. A tak prostě. Kdyby vám náhodou bylo těsto, tak se můžete pokusit o to si udělat ze zbytku těsta takovou palačinku. Jo, ono teda trošku naběhne, ale musíte si dávat pozor. Protože my jsme zapomněli na to, že to tam smažíme. Ale jako tak dobrý to může být. Někteří lidi mají rádi to spálený, že jo. Ale to. A teď vám ukážeme to dílo, který vzniklo z toho dělání toho smažení toho jabka. Jo. Takže takhle to vypadá. Tady s tou skořicí, počkej, trošku vejš, ať to je na kameru. Jo. Se skořicí a cukrem, jo, a tady bez skořice a bez cukru, jo. A jenom abyste věděli, že to je opravdu poživatelný, tak dobrou chuť. Dobrou chuť, děcka. Ježu mě několik, no, já úplně z toho teču, jak jdu na. Mňamka. Takže děcka, tohleto si doma udějte, to je zážitost 25 minut. A je to naprosto vynikající. Takže. Tímto se s vámi loučíme. Přejeme vám dobrou chuť. A příště zase nashledanou. Pa. No. Počkej, máme dobrý krávy. Mhm. Je taky strašně chutná. Ještě možná přidělat, ale tu patku bych radši nežral. Ale vynikající si teda. A z toho nemůžu nějak stěžovat. No. No, vůbec ne. A teď bych měl správně odjít zase, že?